Tak Danuš, předveď nám koně. Teď nám udělej prasátko. No hezký. A co takhle kohouta? Umíš kohouta? Máš. A co to je? Pořádně. Pořádně. Ani náhodou, jako. Zkus to ještě jednou. No dobře, tak třeba ti opice půjde líp. Ukaž nám opici. No to spíš byl nějaký pavián, ale tak dobře, no. Tak, teďka nám třeba ukáž, co já vím. Vránu, no, ukaž vránu. Ty fale. No a umíš žábu? Žaba. Ano, my děkujeme Danušce. Šikulka, ano, děkujeme, ano, hezký.